Se omlouvám, tohle mi dělají na schvál. Já tady totiž úplně nejvíc jako neumím mluvit. A to je pravda. Zdravím všechny z Plzně, my už jsme tu po třetí, jednou jsme byli na soutěži, Muza, to trošku nevyšlo. Takže? Luza? Luza, asi něco takového. Pak jsme hrali tady s klukama z Gang Sinatra, to bylo lepší. A teď koukám, že přišlo docela dost lidí, což je potěšující. Je to plus? Plus pro nás, plus pro vás. Takže my vám moc děkujeme a snad se vám budou líbit teda. Ale buf ještě ti. Ale ne, ty vole, pojď. Chcete nějaký vtip? Tak máte smůlu, já žádný neumím. Tak koukáte se na fotbal nebo na hokej někdo tady? Tak my o fotbale písničky nemáme, ale zpíváme o klucích, co mají v hlavě trošku hokej, takže to by s tím mohlo souviset. Marceli, doufám, že to nedáš nikam na nějaký server.